byla odplata za domácí vítězství nad Prostějem jednoznačná. Hned od úvodu zápasu to byl koncentrovanější tým, kde my jsme byli jenom přihlížející hráči, jak na obraně, tak na útočné polovině. Prostě hrál naozaj rychlý basketbal, my jsme se nedokázali vyrovnat z polovinu obrany s žádnou kombinací, ale spíš jsme ještě měli problém i ze situací, co se týká hry 1 na 1. To byl jeden z největších problémů. Stačilo je krátký uvolnění, dostat míč, hrát 1 na 1 a my jsme tomu nedokázali tohleto ubránit. Druhý půl si vážím sílu a našeho týmu, my se dokázali zvednout a trošku jsme ten zápas aspoň skorigovali a bylo vidět na našem týmu trošku energie větší než ty první půl. Myslím, že jsme velmi dobře bránili, s tím jsme začali to utkání, že prostě chceme, vůle tam byla a my jsme velmi aktivní v útoku a ono nám to vycházelo. To byl snad ten největší důvod, že jsme jednak dobře bránili, ta kombinace té dobré obrany. My jsme Pardubice dostávali pod tlak a neměli moc volných příležitostí, tak stejně tak aktivní aktivita v útoku, kdy jsme hráli spod koše, nebo jsme nabíhali do volných prostorů, nebo jsme trefili trojku, takže to, tam jsme dostávali Pardubice pod velký tlak, kterému prostě nedokázali čelit.